No toužila jste potom, tak to já taky toužil po autě, no ale no, jako ono se člověk nasytí poměrně brzo potom, že jo? Nebo když řídí někam daleko, jo, to, to jo. Tak je to někdy otravný ohromně. A jak vy jezdíte jako? Já jezdím half and half. Half and half, jo. Jakože půlku jezdím vlakem a MHD. No, já myslím, jestli jezdíte sportovně, nebo řádně, nebo... Já myslím, řádně. No, ne, takhle, jako správná žena, emocionálně. Emocionálně. Ale vzhledem k tomu, že jsem klidný člověk, tak aha, takový ty výkyvy, že bych jako jezdila jako dryáčnicky na metal, nebo na nějakou... Ne. To ne, protože já, jakmile zasednu za volant, tak si pustím klidnou hudbu a dostávám se do svého zenového prostoru, jsem šťastná a klidná. Aha. Tady ty divočárny, že bych si pouštěla nějaký metal, nebo drsnější. To já si vůbec nemůžu pustit. Ne? Ne, na mě to má hrozný vliv, jako ta hudba. No. No. A když si pustíte něco rytmického, tak jste schopná rytmicky bourat případně, jako abyste tu rozkoš úplně doplnila. No ne, ale tak tohle asi na vás má vliv, že si pustíte klidnou hudbu a vy máte takovou euforii, že si jako jedete. Jo. Mm-hmm, úplně jsem ve svý jako bublině a mám takovou meditaci. A jak dlouho to vydržíte? No, chtěla jsem právě zmínit, že takový ty divočárny si pouštím, když řídím díl, jak třeba 9 hodin. 10. Jak 9 hodin? No, takový ty letní dovolený, že jo. Vemu rodinu a odvezu do Chorvatska, tak řídím. Ježišmarja, no jo, to je takže strašný. Tam už potom si pomáhám bramburkama a nějakou divočárnou jako v rádiu. Tam už musím. A vy jedete na dovolenou do Chorvatska, tam jedete 9 hodin, tam se zrekreujete a pak jedete 9 hodin zpátky a pak se můžete zrekreovat. Ano. Ale ono je to pravda, tak ono je to jedno, protože v letadle člověk sedí taky hodiny a někdy je to taky na zešílení. No. Ale na druhou stranu, co třeba, nechce se vám spát za jízdy? No právě říkám, že když to začnu, když se začne, tak začnu chroupat bramburky, no, slaný. A pak si pouštět prostě nějakou ostřejší hudbu, která mě jako napudí, ale samozřejmě se mi chce spát, to je jako jasný. No ne, mně se chce spát, tak si sednu, já za 4 hodiny na mě, jak se to, to houpe, tak velmi často si musím velmi brzo odpočnout, protože mě to ohromně uspává někdy. A to vy nemáte. Ne. No a tak, dobře, já jsem to vždycky hrál pro ty lidi. No. A teď mi to přijde jako takový špatný trénink, když jo, bez lidí a teď v tom fotbale tam slyšíš ten míč a vím, tam po sobě řvou celý zápas. Je takový, no. Ale tak divadlo je velmi, teda divadlo se nedělá, tohle je podobný. To prostě tak je to jako nouzový stav, aby se to vůbec mohlo udržet, tak se to musí hrát. No. Vniknu do vašeho rozhovoru, no. jestli je to nějak poznat na těch výkonech, nebo jestli už vůbec teda hráli bez diváků, jestli je to třeba, no, jsou tak pomalejší, nebo... Tak to se hraje pořád bez diváků, no samozřejmě. Pak to domácí prostředí už nemá takový vliv na ten zápas, protože když tam máš 15 tisíc nebo 20 tisíc fanoušků, který tě ženou dopředu, tak logicky seš... prostě ze sebe dostaneš lepší výkon, než když prostě tam nikdo není. Je před kým předvádět. No. Asi myslím, že to je i v té vaší profesi. No to je úplně stejný. Jako dokážete si představit divadle hrát bez diváků, no tak jako... No ne, tak u nás... To prostě nejde, že jo? Jo, tak některý herci se realizují, že jo, přitom, takže ani ty diváky tak nepotřebují. Ne, u nás ten posun je takový, že některý herci se občas tréninkově hraje do zdi, aby nezapomněli muzikály speciálně a tak některý říkají, že se na to tak zvykli, že z diváků mají hrůzu. No. Jo, a to jsou i sportovci, pozor. Taky, máme takový, který jako... kterým to vyhovuje. Který jsou teďka lepší, než byli dřív, no, ale, no. Ale většina potřebuje tu kulisu a tu zpětnou vazbu, o tom to je, že jo. No bodej. No, dneska je to možná trošku naopak. A myslíš, že teda to začíná u těch mladých, že oni mají daleko větší vyžití, takže tomu, jo, tolik nedá? Těch lákadel je logicky daleko víc. No ale oni chodí do Ameriky, ty mladí různě, že jo? No, ale už jich není tolik a jako ani přesně sám jako to nedokážu jakoby nějak to říct, kde je zakopaný pes. On si ale... někdo stěžoval, že oni odcházejí strašně brzo do Ameriky, kde nakonec vlastně neuspějou často. A tak to zase asi tak, na tom by nic špatného nebylo, ale jako když se na to podíváš zpětně, jak v tenise, tak v fotbal, tak hokej, tak malá země, 10 no. milionů plus, a jak významnou roli my jsme hráli v těch sportech. V těch sportech a prostě už a se tak nám
myslím, že jsme na ně nadaný. Já si myslím taky, no, ale potřebujeme asi trošku nějaký, teďka takový zase nějaký... My jsme sportovci mohli dělat takový komunistický kempy. Přesně tak, vrátit se do těchto těch dob, zakázat televizi, udělat nějaký tábor. No, a jediná že... zábava bude hokejka, nebo raketa, nebo prostě míč. Přesně. Že dostat je... No ale taky, je to taky přirozený vývoj doby. Druhá věc je, no a co ty... Co ta organizace toho sportu pro ty mladý, tak to je stejný, nebo jak je to? No, tak já si myslím, že naopak, my v tom děláme daleko víc, než tomu bylo dřív, ale bohužel se nám nějakým způsobem konkrétně v tom hokeji tolik nedaří, ale já si myslím, že teďka zase tam... Teďka, co jsou na cestě ty mladší, ty začínají trošku vystrkovat růžky, takže snad se blízká na lepší časy a zase se vrátíme. Nejsem si jistý, jestli se někdy vrátíme tam, kde jsme byli, to skoro si myslím, že asi už si nikdy nestane. To neříkejte, depresivní. Ale jo, no, ale je to realita, ale věřím tomu, že bychom se mohli aspoň přiblížit něčemu, co bylo před těma, já nevím, 15, 20 lety, no. No ale tak je to trošku divný, ty ostatní se mi to taky takhle postihlo. No tak on tam někdo z těch, to jsou jenom Rusové z těch... No tak oni mají výhodu, jich je hrozně moc, že jo? Jo, tam je prostě lepší výběr. No, ta konkurence je tam daleko větší, je to o té konkurenci, jo, a je to až trošku nepochopitelný. A my jsme taky byli Československo, teď jsme Česko, že jo? Přesně tak, no, ale ta konkurence prostě tam je obrovská, jak v té Kanadě, Americe, v Rusku, ale kde bychom se měli přiblížit a začít konkurovat je prostě těm Finům, Švédům, no. Kde prostě my v momentální chvíli trošku zaostáváme a já doufám, že budeme zase konkurenceschopní. A čím to jako uděláme? No tak je to tvrdá práce, která už teďka bohužel třeba není tolik vidět, ale která už dlouhodobě na ní pracujeme a doufejme, ale to není takový to mávnutí proutkem, že prostě teď začneš něco dělat a ono za 14 dní nebo za rok prostě uvidíš ty výsledky, to vidíš za 2, za 3, za 4 roky nejdřív, takže já si myslím, že teďka teprve tyhle ty mladý talenti dorůstají a že se to zase změní. Že to začíná být takový civilizovaný. Začíná to být dobrý. Civilizovaný. No tak ono je to taky potřeba, tak ono je dneska výhoda, že když nehraješ aktivní hokej, ale když ty aktivní hokejisti mají děti, tak oni je skoro nevidějí. Já si to ani nedokážu představit, tak říkám klobouk dolů před klukama, protože já když jsem hrál, tak opravdu jsem si to nedokázal představit, že bych, samozřejmě, že kdybych měl rodinu, tak bych se přizpůsobil, ale bylo to pro mě jednodušší prostě tu rodinu nemít. To je tak nabitý program přece v té sezóně. Tak v té, jako všude i v Evropě, ale v té NHL je to extra, protože tam máš 82 zápasů plus playoff, takže tam odkroutíš 90, možná 100 zápasů za sezónu. Je opravdu hodně cestování. Takže je to obtížný. Pak jako nemůžeš být na dvou místech ve stejném čase a přece jenom ten sport je těžký, takže pak člověk úplně na to třeba nemá tolik energie, takže tomu dítěti nebo té rodině nemůže dát úplně to, co by měl, já v momentální chvíli mám jednu obrovskou výhodu, na co jsem se těšil, že teďka tu veškerou energii, i když zase teď už té energie mám teda méně. To tak akorát lety. Na tu holčičku. Přesně tak a dát si někde dvě piva, což vlastně nemůžeš. Teďko ne. Do pet láhve teda. No ne, tak to jsem si vždycky říkal, tak oni furt jezdějí a musí být ohromně zapřažený, tak když mají rodinu v tomhle období, je to trošku těžký, tak to si z toho zorganizoval dobře. Já jsem si to uměl zařídit. Že máš přece celý roky teďko pro rodinu jenom. Jo, teď se můžu 100% věnovat, samozřejmě, že mám ten hokej, ale přeci jenom už to není takový fofr, jako když hraješ v NHL a s tím národním mužstvem jsou to nárazové akce, jsou to čtyři vlastně turné během sezóny a pak máš jeden vrchol, což je mistrovství světa. Příští sezóna bude olympiáda, pak mistrovství, ale to je jednou za 4 roky, takže není to tak časově náročný. No. A co byl největší šok, když jsi přišel do Ameriky? Jako takový, že si ho pamatuješ teda. Tak jako hodně věcí, ta jejich kultura a vůbec všechno. No myslím, tak tam jsi přišel, oni tě znali, ne, jako hokejistu.
No, tak je... Nebylo jako, že bys říkal se nějaký nedvěd hraju hokej, abych vám ukázal jak. Samozřejmě, no tak ono to hlavně umocnilo to, že vlastně, když jdeš hrát, jako jsou i hráči, kteří nejsou draftovaní a který vlastně ty kluby pak podepíšou, ale jinak pro ty mladý hráče, jako jsem byl já, 17 lety je ten draft, takže já jsem byl draftovaný v prvním kole druhý hráč, takže to mi prostě hrozně pomohlo a otevřelo mi to dveře a bylo to daleko snažší pro mě, hlavně na tom začátku, což ty začátky jsou těžké. A ten draft, tak tam je vlastně dražba hráčů, dá se říct, to, že jo. A co, když tě tam vůbec jako nenahlásí nikdo? No, tak máš smůlu. Si představuju, jak jdu domů a říkám si, tak dneska nic, člověče, se tam vůbec to jako za rok. Nebyl na seznamu. To tě pobavilo, jako. No ne, a můžeš to tušit, když tam jdeš, že tam vůbec no, tak, nebudeš. Tak ne? Samozřejmě to už pak, jakoby, protože tam pro každý to mužstvo jsou ty skauti a ty jo. Mají takový tyhle ty scouting reports, takže jo. To už bylo dopředu daný. Samozřejmě, že nikdo neví, jestli půjdeš první nebo druhý nebo ano, třetí. Ono to je důležité. Ale tak nějak před tím draftem já už jsem věděl, že půjdu mezi těma prvníma pěti hráči, jo. Takže to bylo, dalo by se říct, jistý. A no pak už jenom vlastně čekáš, že si budeš první nebo druhý. Nebo... A kdybych tam nebyl vůbec, že by řekl, máte to všechno, jako ten seznam, máte to kompletní, že jste mě nikdo jako tam neuváděli vůbec? No, tak je možnost. No a kolik jich je? No tak, že jo, ta NHL se pořád zvětšuje, nafukuje, no ale... No ne při tom draftu. No tak tam vlastně ten nejhorší tým, jak to je, má právo na ten první pick, aby se to vyrovnávalo. Aha. Takže ten, kdo skončí v NHL na posledním místě a takhle to vlastně tak jde, si první vybírá. Tak si vybere toho nejlepšího hráče, aby měl tu možnost... No se zvednout. Aby to tam takhle fungovalo. No, ale tak, kolik tam těch hráčů je, takže to jsou všechny hráči z NHL tam. No tak tam jsou vlastně, tam můžeš draftovat všechny hráče z celého světa. Z celého světa, no. Takže těch hráčů je tam opravdu hodně. Hodně. Pane, jo. No. To je úžasný. Takže jsem je tam trošku asi opil rohlíkem něčím. No. To ne, člověk. Ale to je opravdu hodně. No ty jsi byl druhý, jo. To je obdivu hodně. O čím to bylo? No, jak jsem říkal, asi... Nějaký slabý ročník nebo co? Tak určitě. Oni ten zbytek nedorazili. My jsme tam byli dva. To bude jednoduchý ne, letos. Ne, tak to je úspěch. Druhá pravda je, tak ty si ten hokej tak hrál, jako, tak ono by to jako jinak tak nebylo, že jo? Tam to žádný hrátky nejsou. No tak o to cenější je, že se teď staráš o ten náš národní manšaft, no trošku mě to, že nejsou ty lidi, to je hrozný, protože na ty sporty se nedá ani koukat. Já to proto hraju na PlayStationu, tam je plno. Jo, pořád. Jo, tam je to narvaný lidma. Tam ty tribuny jsou. No, je dobrý počasí, žádný roušky, prostě úplně jiný svět. Mám velkou televizi a řve se a jedeme, no. Ale tohle to se pak podíváš, to vypadá jako, že to je trénink nějaký třetí ligy. Je to. A ty zvuky jsou hrozný, je Tomáš. Je úplně příšerný. Ono to je jako kdyby si vystupoval ve spotkách nebo co někde takový. Je vidět a slyšet někam, kam nemá být. No. Právě proto ten slavistický, ten musel přijít k tomu. Máš tomu mu to říct úplně. A musel mu to pošeptat, že jinak by to bylo slyšet. No to jsou nový návyky dneska. No, to se musí. Že musíš být při hokeji a při fotbale sticha. Přesně. Nemůžeš říct rozhodčímu, co si o něm myslíš. Můžeš mu říct, že mu přeje všechno nejlepší svátku. No tak je to těžký, ale tak musíme doufat, že jak ty říkáš, světlo na konci tunelu. Teď jsem četl, že s olympiádou, to je taky divný, a že bude určitě bez lidí. A já jsem říkal, tak všechno bude bez lidí. Bez lidí, no. Ale to je půlka světa zahyne, že jo? No, bohužel, jo, no. Půjdete na tom se. A já myslím, že tak nebude, že to nakonec bude dobrý. No a... Ono na jedné straně zachraňujeme životy, na druhé straně, když to dáš na ty váhy, co to způsobuje na té druhé straně, že jo? Já vím. Jo? No. Takže ono to je... Těžká váha. Říká, baborať, že jo? Těžká váha. No. A pak a v neposlední řadě... Já bych byl celou noc tam čekal. Ještě je problém v tom, že dneska, když s tím vrtulníkem přiletíte, když jste přiletěl, tak ty lidi měli tak nějak radost, byli rádi, že jim pomůžete, že? Ale to se posunulo někam jinam. Takže vy musíte ještě dávat pozor na to. Do prdele s tím.
Vy máte ještě problém, že vy musíte ještě hlídat, mimo jiný, taky abyste nepoškodil nějakou majetek. Jo, jo, protože by byl... Vy sednete sousedy na zahradě a tamhle prostě přijde, zbouráte někomu slunečník a když pak přistanete, tak on žádá náhradu škody, vy musíte psát výpověď. Teď se vás stojí, proč jste přistával tady? Oni na to vaše... Jste neviděl, že tam má slunečník? Tak, tak. Takže já jsem jednou letěl s mým kamarádem, že jo, kterýho jsem jako učil lítat, on začínal, že jo. A jsme letěli, byl to velký malér, bouch v baráku, prostě kotel, paní na tom byla špatně popálená, že tak my jsme valili, přiletíme do té vesnice a teď já vidím, že k jednomu baráku tam přijíždí sanitka, že jo. Říkám, tak to je ono, tak letím s ním a říkám, hele, bude to zase problém, přistaneme přímo na zahradě, ale tam je, oni měli takovej ten... jak jsou takový ty verandy a tam je to sklo z toho polikarbonátu. Já říkám, hele, člověče, to bude ale problém, ty skla by mohly jít pryč, budeme na to muset jít rychle. Jo. A on tak koukal, že jo, tak já jsem přilít, teď jsem to za to zatáhl a jsem šel rychle na zem, abych ten polikarbonát zboural, že on, když jdete rychle, rychle jsem stáhnul ty motory a teď ten polikarbonát dejchnul, že jo, a zůstal stát. A ten kolega, já na toho kolegu koukám, hrdej, ne, jsem byl, a říkám, vidíš, byl nějaký Ben a mimochodem velice perfektní člověk, který bohužel už je v leteckém nebi. Jo, a on pak říkám, začal lítat sám, jo. Beno, co? Že pak začal lítat sám, jo. Ne, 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 bylo to horší a bylo to dost tragický, ale to, že jsem odbočil. A já říkám, Beno, vidíš, takhle se to dělá. No. A Béna říká, no dobrý, a co ten skleník za náma? Já říkám, jaký skleník, ne? Já jsem se soustředil na tu verandu. Říkám, no ten, co je u sousedu na zahradě. Tak jsem vylez a teď koukám, tam zůstal už jenom kostra a ten polikarbonát byl venku. Teď přišel ten majitel, že jo, vylez z baráku, já říkám, hejte, já se omlouvám, mám trošku jako vysklý ten skleník. On říká, no jo, a vy jste špatně, to je ve vedlejším baráku, jako. Já říkám, no tak to je problém. On říká, hejte, nic si z toho nedělejte, to byl ten lepší. Nechte to tak. A, jo, jako to a, byl a ten lepší. Dokupy, že jo, a to. Takže asi takhle, no. No ne, to ještě na tohle všechno koukat, to je na zblázně. Já jich přistával půl dne a furt bych řval, dejte, udělejte mi tam místo, že jo. No to je ten grif, no. No. Ono... A přitom jde někomu o život, ale, no ono jo. To je tak, ten pilot má ještě další problém, že on musí posoudit, má tu zdravotnickou posádku, jestli je nutno tlačit na pilu, anebo není nutno tlačit na pilu. Když vidíte, že je tam sanitka, že prostě ten pacient, nebo ten člověk, už tam někdo u něj je, tak nemusíte tolik prostě zbytečně tlačit, že? No ale nejhorší je situace, že tam není nikdo, no a my pak bohužel, nebo možná bohudík, ve prostě toho pacienta už takový ohledy neberem, jo? Takže jestli někomu vemu slunečník, no, tak lidský život je dražší. No a není to jednoduchý, protože pak musíte psát výpověď, že oni si stěžujou, ne, chtějí náhradu škody, takže ten pilot pak stojí někde v pozoru, no tak já jsem voják bejvalý, tak já to ustojím. Jo, já bych se na to zvyklý trošku. No, tak, trošku. Ale takhle, taky do hor lítáte taky třeba? Do hor taky, no, lítal jsem v Liberci, já jsem, mám domovskou stanici v Ústí nad Labem, lítal jsem 15 let v liních pod armádou, že jo, záchranku, no ale chodil jsem lítat i do Liberce a do Ostravy. Aha. Takže i v horách, no. I v horách, no ne, protože já myslel, jestli to taky máte nějak rajonově rozdělený nebo tak. Bylo to tak, kdysi, my jsme měli 18 středisek v celém Československu. A když se to rozdělilo, tak nám jich zůstalo 10, ale čísla zůstaly stejný. Takže když je třeba Krištof 15, přestože je 10 středisek, tak to je Ústí nad Labem. A zůstaly ty čísla zvěřka. Tak zůstaly stejný čísla. A kdysi se to bralo tak, že ten náš takovej ten, řekl bych, ten prostor působnosti byl zhruba 70 kilometrů od základny kruh. Jo. No ale pak postupně, jak přišel krajový systém a podobně, a jak se centralizovaly dispečinky, tak je to už dneska krajově. Už to není ten kruh, ale je to v podstatě v rámci kraju. Jo. Jo, jo. A vrtulník paradoxně je tam, kde je nejméně potřeba, takže v krajském městě, že jo? Protože tam jsou sanitky a všecko. Ano. No a takže třeba Ústí nad Labem je takový dlouhý kraj, že jo? Taková nudle, a my máme v podstatě tam, kde zvoní 155, to je náš rajon. Takhle je to zhruba v Česku organizovaný, ta letecká záchranná služba. Takže my tam máme rozmanitý terén. No a stane se vám třeba, že tam přiletíte a nejde tam přistát? Tak jsou případy, že přiletíte a opravdu není. Nejde není kde. Jo. Jo.
No tak musíte najít místo někde, kde to jde, a nebo se pak dělá takhle. Co to je nejde přistát? Když nejde přistát v obci, tak vždycky někde něco najdete, a nebo třeba je tam svah, tak musíte vysadit tu posádku ve visu, oni vyskáčou do toho svahu a vy pak někam odletíte, jo, a oni už tam pak dojedou prostě k tomu vrtulníku autem. A pak je situace, která nastává hodně v horách, že jo, ale paradoxně v Ústeckém kraji je hodně skalnatý terén, kde je hodně horolezců, různých turistů a podobně. A tam je problém, že když dneska na Pravčický bráně se někomu něco stane, tak záchranka, nejbližší místo, kam dojede vozidlo záchranky, je 5 kilometrů od ty brány. To znamená, že ta posádka je 5 kilometrů musela běžet. Takže pak se letí vrtulníkem, to je trošku jiný způsob záchrany. Kdy ve vrtulníku je doktor, záchranář a ještě k nám přijde takzvaný vysazovač, který bude vysazovat tu posádku. Vy přiletíte s vrtulníkem na to místo, najdete ty lidi, že jo, podíváte se, kde jsou, zavisíte s tím vrtulníkem na tom místě, z vrtulníku se spustí lano a potom laně slaní záchranář a lékař. Aha. Takže vidíte, že že to nejsou jenom lékaři nebo zdravotníci, že oni musí být i horolezci a pozor, to jsou profíci, to nejsou, že by jako si vzali lano a lezli. Oni musí mít veškerý kvalifikace a výcvik na to. Oni slaní dolů, ten vysazovač pracuje s tím pilotem, navádí ho, protože vy nevidíte dolů na to lano. Jak slaní dolů, tak my vytáhneme lano, odletíme. Oni si zajistí toho pacienta, dají ho do takových speciálních nosítek. My přiletíme, když nás zavolají, že jsou v pořádku, přiletíme a schodíme jim podvěsový lano, který je uvázaný dole pod vrtulníkem. Oni se cvaknou na to podvěsový lano, to někdy vidíte při těch i sportovních akcích, že takhle vozí, a ten záchranář si veme toho pacienta v těch nosítkách a vy ho v podvěsu s tím vrtulníkem vezete na nějakou plochu, kterou si vyberete, tam ho položíte a dáte ho do toho vrtulníku. Podvěsu, to je to, jak takhle jako letíte. Ano. To taky a musíte dávat pozor teda. No tak hodně, no. To víte, když máte v cestě dráty a vy jste nad drátama, podvěs pod drátama, to je trošku problém, jo? A to, ale to bylo první, co mě napadlo. No. Ruci, kdo tak to tady natáh do hajzlu zase. No ale to si vemte, že v těch horách je to tak, že ten pacient s tím lékařem letí, máme třeba 60-metrový podvěsy, takže on je 60 metrů pod vrtulníkem, tak tam už je to trošku složitější, že jo? Ale i tak to je, jo? Protože ty lidi, ty horolezci, když jsou ve stěně někde, tak vy se k ní musíte dostat a kolikrát s tím vrtulníkem nemůžete až ke stěně, tak musíte najít nějakou díru v těch skalách, kam se píchnete, no, ale zase nedosáhne lano, tak musíte mít 60 metrů. Nejhorší je, že bych na to zapomněl, že mám to lano. Kdybych se koukal a toho řekl, no, tak to vezmu přes kopeček. Budete se divit. Víte, ono v tom letectvu se stane skoro všecko. Ale to, co vy říkáte, já mám takový podezření, sloužil byste v armádě u letectva. To, co vy říkáte, pane Kraus, tak to se skutečně stalo. Jo. Jeden pilot na leteckém dnu předváděl techniku pilotáže a předváděl lítání v podvěsu, že jo. A on měl, to je nacvičený, ano. To je lítání na krásu, ne na účel, takže tam je všecko nacvičený. A on to měl nacvičený přesně, jak to má dělat, že? A měl letět s podvěsem a ty záchranáře položit na zem, vytáhnout a odletět. A když se blížil, tak řídící říkal, ukončete to rychle, protože přilítává na ukázku MiG-21, který už je na příletu, tak mu vykliďte prostor. Teď on se začal rozlížit, kde ten MiG je, on říká, ujměte doprava, protože MiG nezastaví ve vzduchu, že jo, a navíc oni, když dělají průlet, tak aby to bylo pěkný, tak mají oheň u zadku, to znamená plnej knedlík, že jo. Tak on rychle ulít, a jak se soustředil na to, tak zapomněl, že má ty záchranáře v podvěsu přilít na to místo, kde měl přistát, přistával normálně, jako kdyby tam ty záchranáři nebyli. Načež ten palubář valal, už bylo pozdě, že jo, ty záchranáři se proběhli, on to stačilo ubrzdit, nakonec to taky neustali, jak se trošku povláčeli, že jo? Ale oni, tyhle lidi, uvědomte si, že letecký záchranář, ten musí vydržet víc jak normální člověk, protože on ho musí zachránit, že jo? Takže oni jsou rozhodolní, tyhle chlapci jsou rozhodolní.